10 paprik najednou? Ne! Dokonce i jedna mě děsí. To jste ještě neviděli mojí porci. 100 paprik najednou? To je hrůza! Zpamatujte se, to zvládneme. Teď vám ukážu, jak se to dělá. A je to. Vypadá to, že jsem se radovala brzy. Moniko, teď je řada na tvoje mučení. Když na tom trváš, Emo, dobrá. Ale mě napadl skvělý nápad. Udělám si z nich koktejl a rychle ho vypiju. Jsem zvědavá, co z toho zejde. Maximální výkon. Hotovo. Stop. Počkej, Moni. Zapomněla jsi na něco? Tak to je lepší. Dobrou chuť. Ten deštníček mi překáží. To není špatný tempo, bravo. Teď tu bude požár. A ten deštník hoří. To byla opravdová ohnivá show, Moni. Super. Teď ty, Betty. Proč mi to připomněla, Emo? Dej se dohromady, to dáš. No tak, otevři si pusu. Dělej. Tak, ještě jednu papričku. A ještě jednu. Dost. Vypadá to, že jsem to opravdu přehnala. To je trapas. Dáš si ještě? Díky, Emo, už toho mám dost. Všechno si můžeš nechat. To bude kyselý. Nechci se na to dívat. Už jen připohnout takovou hru citronu mi cuká v oku. Betty, nesměj se. Pust se do toho. Mám křeče v puse i v celém těle. Jo, vidím. Trochu se ti zkazila nálada. No tak, Moni, teď ty. Holky, myslím, že tamhle je pták. Ne, tamhle. Kde je? Nalítli na to? Musím to všechno rychle vyhodit. Co to je? To bolí. Limetky? To je tak kyselý. Nevím, jak se to všechno mohla sníst. Myslím, že jim odkud to pochází. Jdu to vyřešit. Něco se ztratila. Vracím to zpátky. To jsi nemusela. Díky, Suzy. Já už nechci. Emo, nechci tě rozčilovat, ale teďka je sedět na tobě. To je hodně kyselý šťávy. Yes, yes, yes. Tady máš ještě. Bez té pomoci bych se obešla, Betty. Taky se chci zapojit. No, tak vidíte. Kvůli vám se ze mě stal citronovník. Ale sluší ti to. Podívejte. To je žvejkačka. To se mi líbí. Je tam ještě něco? Tak tahle velikost se mi líbí mnohem víc. Super. Mám pocit, že mě čeká něco výjimečného. Wow, měla jsem pravdu. To je obrovská žvejka. Tak do zřečí začneme. Chutná to jako jablíčko, paráda. Vidím, že se Monika nechala trochu unést.
Je čas jí oživit. Oh no! Je to něco tvrdýho. A to je Brok, pozor! Mohla si to hodit po někom jiném, a ne po mně. Hlavní je včas se sehnout. Doufám, že mi ty žvejky rozveselí. Jo, hned se cítím líp. Paráda. Emma, já jsem tak zabity ráda. To bylo opravdu dobrý. Jsem si jistá, že moje žvejkačka je mnohem lepší. Ty, podívejte se, kolik jich je. Bohatá ananasová chuť. To je skvělý. Emo, za chvíli praskneš. Neboj se, to zvládnu. Chcete vidět obrovskou bublinu? Tak já začnu. Je parádní, co? Můžete se s ním dokonce hrát jako s míčem. Zdá se, že nemůžu přestat. Držte to ode mě dál. Omlouvám se, nebyla to moje chyba. To je krásný popit. Škoda, že máš jenom jeden. Je to lepší než moje nic. Emma má smůlu. Tak mě svědí ruce. Musím se hnedka pohrát se svým popitem. Co to je? To je čokoláda. Takže ho můžu sníst. Měla by se s mě dělit, Betty. Už je pozdě, všechno jsem snědla. A tohle je taky moje. Nic jiného jsem od tebe ani nečekala. Možná se s ním podělí Monika? To určitě. Oj, tohle se ani nedá jíst. To jsou opravdové popity. Paráda. Hustý. Co to dělá? Trpělivost? Uvidíte sami. Rubikova kostka z popitu. To je skutečný zázrak. Bravo. Vy prostě ničemu nerozumíte, co se týče skvělých hraček. Tak tohle je asi pro mě. A další? Ještě! Chci víc popitu! Možná taky něco dostanu? Věděla jsem, že se stane zázrak. Ty tak krásně voní. Ty jo, to je želé. Já tu rubikovou kostku nechci. Taky chci něco sladkýho. Stůjte, to je všechno moje. Dejte ruce pryč. Já odcházím. Čau. No fajn, stejně nám něco zbylo. Toho si taky beru. To je ale rozměr. Já jich mám víc. Hádáte se zbytečně. Podívejte se sem. Nezáleží na množství, ale na kvalitě. Jsem si jistá, že můj hamburger bude moc chutnat. To je mňamka. S ním ho do posledního drobečku. Ježiši, skoro jsem to všechno ztratila. Konečně jsem na řadě. Ty hamburgery jsou tak těžký. Nemůžu je udržet. Zkusím je napíchnout na meč. Nešťouhne tím do mě. Mám lepší věci na práci. Teď to vypadá jako špíc hamburgeru. To nebyl špatný nápad. Dojedla jsem.
Je čas se pořádně protáhnout. Mám před sebou těžkou, ale velmi dobrou výzvu. To je ale zvěrský apetit. Zrovna jsem se dostala do chutě. Máš břicho jako balon? Je tak měkký. No a co, mně se líbí. Nemůžu se dočkat, až zjistím, co je pod mojí pokličkou. Páni, sladký hasící přístroj. Musím ho okamžitě ochutnat. O, to se mi líbí. Chci víc. Je ho tak málo, já chci ještě. Asi si teď kasím celou ruku. Wow. Teď ty, Emo. Dobrá. Páni, mám to stejné. Doufám, že bude chutnat stejně báječně. Kdy ty se nemůžeš do té pusy trefit. Máš pravdu, nejde mi to. I když stejně je to dobré. Myslím, že musíme spojit cíle. Otevři pusu. I když to není to, co si myslíš. Pěnová party začíná. Nechápu, proč jsem celá od pěny. Nemám ponětí. To je smůla. Pojďme na to společně. Wow. To jsou párky v rohlíku. Já mám modrý a ty červený. Wow. Navrhuji to rychle zkoušet. Wow. Začneme omáčkou. Mám ráda, když je kečupu hodně. Perfektní hot dog. Super, že toho kečupu je tolik. Sním ho taky. To je to pravé. Tak a jsem na řadě. Modrý kečup mě nezbuzuje moc důvěry. Ale nedá se nic dělat. Budu to muset zkusit. Vypadá neobvykle. Bát jsem se nemusela, je to výborné. Nečekaný. Co je to s tebou, Emo? Jsem naprosto nadšená. A úplně modrá. To je noční můra. Zdá se mi to, nebo to je záchod? Vypadá moc chutně. Něco v něm je. Musím se na to podívat poblíže. O, chápu, to je práskací prášek. Teď se mě vykoupilí zátka. Jak pěkně to práská na jazyku. Chci víc a víc. A je to druhé lízátko. Vezmu si oba. Vidím, že se ti to líbí. A jak? No, zrovna jsem se dostala do chuti a lízátku mi konec. Tak a ty se podívám, co mám já. Jo, myslela jsem si, že budu mít modrý záchod. Proč si to všechno spláchla, Mary? Že tam byl ten prášek. No, a je to prázdné. No nic, teď ten problém vyřeším. Nebo se pomstím. Zatím se zamyslím nad svým chováním, Mary. A já si obalím lízátka ve tvém. Tohle je opravdu boží. Je prostě nemožné se od toho otrhnout.
Jací dlouzí hadi. Wow. Jsem tak šťastná. Zajímavě mě chutnají. O, lahoda. Víš co, Emo? Jsou jako palečky na bubnování. Do toho, Mary. To je skvělé. Bravo, jsi velkolepá. Vy mě přivádíte do rozpaku. Pojďme se radši podívat na to, co máš ty. OK. Jak jsem si myslela, já mám modré. Jsem si jistá, že budou stejně dobré jako ty tvoje. Chci víc. Jsou výborné. Co je to? Emo, podívej. Ne, to je zmije. Tyjo, to je nádhera. To jsou čerstvé jahody. Tak tomu říkám štěstí. Podívej se, jak jsou zralé a voní létem. Dokonce tě trochu závidím. Mám jeden nápad. Voilà. A plátky jahod pro masku jsou hotové. Můžeš relaxovat a jíst zároveň. Skvělý nápad. Doufám, že mám taky jahody. Nemýlila jsem se, je to tak. Myslím, že bych z nich měla udělat jahodové smoothie. Dejte mi můj mixér. Thank you. Dám do něj rovnou všechny jahody, dáme na to pokličku a zapnu na maximální výkon. Hotovo. Modrý koktejl, že je to moc krásné. Nemám slov. Báječné. Zbývá jen ochutnat. Cítím chuť modrých jahod. Je tak neobvyklá a osvěžující. Osvěžující? A co, jestli k tomu přidáme chili? Podíváme se, jak tě teďka bude chutnat. Proč je tak ostré? Pomoc! Oheň! Já s tím nemám absolutně nic společného. Tentokrát začnu já. Modré růže, úžasné. A jsou jedlé. To jsem ještě nikdy neviděla. Jsou tak roztomilé. Je škoda je jíst, ale nemohu odolat. Jak jsou sladké, prostě super. A můžu zkusit? Ne. Dobrá, podíváme se, co mám já. Skutečné růže, ty jsou tak krásné. Já chci taky opravdu kytici. Promiň, je moje. Co děláš, Mary? Starám se o své kytiny tak, aby mi vydržely co nejdéle. Já si s dovolením tak jeden vezmu. Hej! Ruce pryč. OK, OK, chápu. Už to neudělám. Jen aby. O, sladký gel. A mám červený. Pravděpodobně to bude třešeň. Ochutnám to. Páni, jaké malé lžičky. Taky se mi líbí. Myslím, že ten gel z nich bude ještě lepší. On se tak krásně rozlévá, že se nechce ani přestat. Mm.
Promiň, Emo, nemůžu odolat. No a je to, zase se všechno zkazila. Neskazila, jen jsem to zkusila. Teď vyzkouším svůj gel. Mimochodem nepotřebuji ani tu lžičku. Zkusím ji až na konci. Chtěla bych ti nabídnout něco zajímavějšího. Nechceš dojíst můj gel? S radostí. Dobrá, dám ti. I když ne úplně to, co si myslíš. Co takhle zubní pasta? Jsi tak laskavá, Emo, děkuji. Fuj, nechutná chuť. Já myslela, že to oceníš. Pojďme na to společně. Ty jo, živejky. Wow. Jasně, to jsou oni. Jsem ready zkusit jako první. Koukej, kolik jich je. A je k tomu také sladký gel. Musím sundat ty obaly. Mnohem lepší. Začínáme. Zajímal by mě, jak ten gel chutná. O, je dobrý, akorát nevím, čemu se to podobá. Možná, že lepidlu? Podíváme se, jestli teďka budeš moci zkoušet své žvejky. No, nebudu slyšet nesmysly. Musím ty žvejky rychle namazat a sníst. Skvělá kombinace. Jsou tak dobré. Zlato, pojď rychle ke mně. Tyjo, nejde to. Vypadá to tak. Ej, moje čelo. Nepovedlo se. Ty jsi to udělala schválně, že jo? To jsem mohla vědět. Nebo kazíš mi chuť k jídlu. Já je taky chci vyzkoušet. Červený gel a červené žvejky. Určitě to bude vynikající. Já ti teďka zkazím chuť. Co povíš na moji starou žvejku? To je tak lahodné. Musím si všechny do posledního kousku. Fuj, co to je? To není moje žvejka. Jsi tak bystrá, Mary. Jsem uražená. Monika, Betty a Ted si skvěle užívají dnešní den. A nejšťastnější je Ted. To je jasný, když má před sebou takovou horu burgerů. Monika tak rychle snědla svůj. No to je rychlost. Mimochodem, Betty taky může ukázat výkon, protože ona ví, jak burgery rychle zlikvidovat. A ten její výraz. A Ted chce tohle kolo ještě zefektivnit. Postavit věž z burgeru. To je snem každého kluka. Ale jedno je postavit a druhé postarat se, aby věž nespadla. Ups. Nepovedlo se. Ale na báječnou chuť burgeru to nemá vůbec žádný vliv. O, to myslíte vážně? Mentosky a kola? My přece všichni víme, co se o tomhle stane. Se strachem a panikou Ted otevírá plechovku koly. Jo, tenhle výbuch neudělal moc silný dojem. Klidu, vydechneme si. Tede, teď můžeš pít kolu a nebát se. No a bonbon na desert.
Teď je řada na Betty. Ano, tady je situace mnohem horší. Velká láhev. Bum! Osvěžující sprška. Škoda, v láhvi skoro nic nezůstalo. A Betty je mokrá od hlavy až k patě. Tak, a teď Monika a její gigantský sud s kolou. Čekáme na super ohromný výbuch. Děti, běžte radši ten obrazovek dál. A to my nevíme, co se stane. O, to je fontána. Všichni to schytali. Ale pozor, nedoporučujeme dělat tento experiment doma. Rodiče by asi nebyli moc nadšení. Zmrzlinu máme. Lžíci máme. Akorát k sobě vůbec nepasují. Zajímavé kombinace to všem dali. Vtipný. Monika to alespoň zkusila. Dobrá. Žít si pryč. Jíst rukama? O, někdy je to neslušné. To jsou maníry. Maníry, nemaníry? Avšak po zmrzce nezůstalo ani památky. Za to tady to je v pohodě. Lžíce i zmrzka k sobě skvěle sedí. O, jak je upatlaný. Ble. A teď Betty. Vidro zmrzliny je opravdu obrovské. A takovou minou žičkou to brýs na věky věku. Kabarádi už se trochu unavili. Jak dlouho už jí? Den? Týden? Celý rok? Ale ne, ona zamrzla. O, co je to tu za maličkou? Ten toho taky nemá moc, upřímně řečeno. Ha, a Betty nemá vůbec nic. Jak je to nespravedlivé, že ano? Monika z toho moc dobrou náladu nemá, ale co se dá dělat? Lepší jeden bonbon, než žádný, že jo? Tede, a ty si koukám hladový. Ale teď vás něčím udiví. O, no to je trik. Dobrá. A to je vše? A ne. Betty, a na co deštník? OK, počkáme chvíli. Zdá se, že dneska nemá pršet. Obyčejný dešť správně nebude, ale dešť ze Skittles. Ten už začíná. A jestli by všechny srážky byly takové. Dešť z bonbonů, sníh ze zmrzliny, to by byl život. Yeah. Tede, Moniko, a proč jsi takový naštvaní? No jo, pár bonbonů spadlo tam, kam nemělo, ale co pak je to za problém? Za to teď nastal správný čas na parádní hostinu. KitKat, máte rádi tuhle křupou tyčinku? A ještě lepší, pokud je jich víc, tak je to mnohem chutnější. Monika má teď štěstí. Je úplně u vytržení. OK, Moni, uklidni se trošku, stiš se. Teď se rozhodl na nic nečekat a prostě začít jíst svůj KitKat. To křoupání zní jako muzika. Tak, Betty, teď ty. Ona se rozhodla nadělat drahoty a začít maximální požitek od tohoto kola. Vypadá to hrozně. Tak dobrá. A teď to nejzajímavější. Monika a jejich 100 čokoládek. No koukejte na ni. Ona ví přesně, co s tím má dělat. Zajímavý recept. Píšete si? Akorát na to by se potřeboval mít super schopnosti jako Monika. Wow, zajímavá polévka se povedla.
vejce. To nejsou chutné čokoláda tyčinky z předešlého kola. Vejce jsou vejce. Jsou to milovníci vejc? No jo. Ne, chápeme. Betty, ty jsi nejodvážnější. Začínej. To je děs. Syrové vejce rovnou do pusy. Když je to tak protivné. A teď nechce jít jinou cestou. Má nějaký skvělý nápad. No, uvidíme. Hele, kámo, buď opatrnější. Ups. A co z tohohle bude? Koktejl z vajec? A je to dobré? Vypadá to skvěle. Ale chuť je odporná. A co jste si mysleli? Oh no! What? O, co se to děje? Kamarádi, kam jste se to dostali? Zdá se, že je to speciální místo pro ty, co už prošli kolo s vejci. A co se týče tebe, Moni? Víš, že se nemůžeš vzdát. Hele, takový epický pád do bazénu plného vajec. Syrová vejce jsou úplně všude. Zajímá mě, jestli se jí povede se z nich někdy umít. No a smát se kamarádce není moc hezké. A teď by se všichni měli zajít do sprchy, o tom není pochyb. O, chili papričky. S každým kolem je to horší a horší. A jistě, že někdo jich bude mít až příliš hodně. A ten někdo je Ted. Soucítíme. Avšak, když je tohle challenge 100 vrstev, musí se tady sníst úplně všechno. Betty odkousla maličký kousek papričky a ten jí spaluje pekelným ohněm. Monika se strachem bere do rukou papričky. Kouše všechny naraz. To je výdrž. Rychle zapít vodou. Teď už chápe, co ho čeká. Akorát nemůže nic udělat. Kousej, kamaráde. Není cesty zpět. Uhasit tento požár může jenom vědro vody. Super, alespoň vody tady je hodně. Chudák Ted. Potřeboval by si jíka odpočinout od všeho, co zažil. Piu. Co? Jenom jedna žvejkačka? A hele, teď je lepší situace. No, a kdo je tu šťastlivec? Tak to je Monča. Betty nechce na nic čekat. Svěžně dává žvíkačku do pusy a raduje se. What? I když se ukázalo, že ona není až takový mástr ve žvíkání. Za to Ted nám teď ukáže výkon. Věděli jste, že je expert v nafukování obrovských bublin? Ale je tu jeden takový moment. Oni někdy praskají. Tede, musíš ještě trochu trénovat. A Monika na to půjde přímou cestou. Žádné složitosti. Čím víc žíkaček v puse, tím líp. A ona ukáže vychloubači Tedovi, jak se mají správně nafukovat bubliny. Pravděpodobně tohle bude největší bublina v historii lidstva. Jako na letacím balónu se Monika znáší vzhůru. Držte ji! Naviděnou, Moniko, šťastnou cestu! A drž se pevně zubami! Miminko, mám mladový medvídek. A jenom jeden.
A v této misce jich celá kupa. Dobrý. Ale když je jich strašně moc, tak to je nejlepší. Betty nám chce ukázat, jak se mají sladkosti. Jestli je jich málo, udělejte z toho nezapomenutelný zážitek. No a Tedovi už se zastesklo po svých milovaných hrách. No a jak jinak, vždyť challenge už se táhne tak dlouho. A teď se nudí. Holky, nebuďte tak nudné. No co vy děláte? Monča je fakt ráda. Jo, je super, když dostaneš tolik marmelády. Můžeš jíst hrstmi. Akorát její chamtivost se jí trochu vymstila. Kamarádi, zase? Vy jste se všichni dostali do pěkné brindy. No, jaké jsou plány? Jak z ní bude tohle stvar?